Kámo. Vazung! Jdeme. Vazung! Mozek, jedu. Kurva, No. Memo. Hej, ale počkej. Ještě co vylítlo? Ale, počkej, nesmí. Ty debile! Ty smrdě! Počkej. Nebourej! Ty kokotě! Ty Co je? kokotě! Ale žij. Odvez si tam. Jak jde? Kolik jste... Kde jsou? Hej, přestaň trolit! Hovno, kámo. Let's go! Ale... To můžu být v kotli normálně, kámo. Jede. Dobře, vlečenou vodu. Ježišmarja. Pičo! Mě to je, Kundo! Oprav ty dveře! Dělej, zvedni je! Pičo! Co ti jebe? Ty pojď kámo! Kunda. Nigga. Běž tam! Běž tam! Jedu Tokyo Drift. Normálně. Tak nič. Jášo, promluv! What the fuck? Pomož mi, vole, sundej to ze mě! Co? Ale... Moje letička! Já jdu s tebou. Čau. Jak se směješ? Ježišmarja, zavři to. Dělej, do trezoru. Kámo, já tě mrdám, co? Hlad! What? Tak ty vole. Ale kachnička. Co je, vole? Tak ty magor. Už to, Martko, moje to je, rozumíš? Vůbec, já se nebata. Anton, to mě hlede, to mě Jdi po té cestě, co je tam ukázaná, když máš ještě ten vyjebanej tap. Vole, já nemůžu ho nosit a mačka tak zároveň, rozumíš tomu? Taky to měli dopadat do... Kámo, já tě vědět, ty jsi skutečně kripl. O co ti jde? O co ti jde? Jen jsem zvedal peníze a to je jaký item někde tady přede mnou. Černo! Nazdar. Kam jebo! Puste ho! Vy můžete ve vězení, vole, já nemůžu ve... Tak jo. To je za prison! Ne, to jsem nechtěl, hodinky moje. moje hodiny. Mám hodiny.